Čau, čau, přátelé, zdraví vás Silva Jašková. Máme středu, proto na vás čeká úplně nové video z rubriky Jak prát. Minule jsme se bavili o žehlení a dneska jsem natočila takovou speciálku, která se týká jenom a jen sušiček na prádlo. Takže dnešní téma je sušička. Než se k tomu dostanu, tak jako vždycky důležité informace na začátek. Chcete-li vyzkoušet jakýkoliv vzoreček z výrobku, o kterých tady mluvím, tak se podívejte na moje webové stránky www.evzorky.cz a vyplňte formulář a já vám zadarmo vzorečky pošlu k vyzkoušení. Pokud vás zajímá, jak výhodně nakupovat výrobky, o kterých tady budu mluvit, tak se podívejte do popisu k tomuto videu, najdete tam všechno, všechno důležité. No a třetí, neméně důležitá informace. Na závěr tohoto videa chystám jeden speciální tip, tak vydržíte-li těch cca 10 minut povídání, tak se dozvíte jednu takovou praktickou radu. No a co víc? Už nic, stačí a jdeme na to. Pojďme si dneska popovídat o sušičce na prádlo. Má mnoho výhod a proto její obliba neustále roste. A není to samozřejmě, řešíme jednak, kde ji umístit, kde na ní vzít místo, ale pomáhá nám s tím, že jednak máme prádlo rychleji suché, že nemusíme nosit někde ven na šňůru sušit prádlo a tak dále a tak dále. A ocení ji i třeba alergici, díky tomu sušení v sušičce je tam míň alergenů a podobně. No a pojďme si říct tedy, na co si dát pozor, když máte doma sušičku a co tam nedávat, jaké prádlo, naopak, jaké prádlo tam třeba patří a nějaké ty vychytávky. Sušičky prádla fungují v zásadě na principu vysoušením horkým nebo teplým vzduchem a následným schlazením. Sušička nasaje vzduch, ohřeje ho na zvolenou teplotu a tím teplým nebo horkým vzduchem se to prádlo z prádla odstraňuje právě vlhkost. Na konci sušení vyfouká sušička prádlo ještě studeným vzduchem, který právě zajistí, že textilie nebudou pomačkané. A přebytečnou kapalinu, která vzniká právě v procesu toho sušení, odvádí sušička pryč z bubnu. A podle toho způsobu, jakým odvádí tu přebytečnou vlhkost, tak dělíme sušičky na různé druhy. Ale nechci se bavit o té technologii, to jenom, abyste měli představu, jak to zkrátka funguje. A to si můžete najít na Google. Nás zajímá především, jak v ní to prádlo sušit, aby se nezničilo a na co si máme dávat pozor. Co je důležité, je, že ten vývoj u sušiček jde tak neuvěřitelně dopředu, že neustále jsou vyvíjené takové jako šetrnější a šetrnější sušičky k našemu prádlu, že opravdu za chvíli nebude problém tam vysušit cokoliv, vznikají různé i speciální programy, takže čím novější a modernější sušičku máte, tím je to možná pro vás jednodušší. Já mám sušičku už 15. rokem a je to nesmírný držák. Nikdy s ní nebyl žádný problém a protože já mám své věci ráda, ty věci, které fungují, tak se vůbec nepohlížím po nějaké jiné. Ale co si pamatuju z mých začátků se sušičkou, tak když jsem si koupila, tak se stala pro mě tou nejlepší kamarádkou v domácnosti a oblíbila jsem si ji mnohem více než myčku. Takže možná pro vás ještě taková vsuvka, pokud sušičku zatím nemáte a uvažujete o ní, tak fakt budete velmi rádi a budete si říkat, proč jsem to neudělala už dříve. Tak. A jak jsem řekla, dnešní moderní sušičky jsou tak šetrné, že v nich můžeme bez obav prát i ty nejjemnější a nejchoulostivější kusy oblečení. Ovšem, pokud vaše sušička není třeba úplně tou nejmodernější a není vybavena speciálním programem pro velmi jemné a jinak choulostivé prádlo, vkládejte do ní opravdu jenom to oblečení, které je pro ní vhodné. Co nesušit v sušičce, zjistíte vždycky na štítku u oblečení.
hledejte takový symbol štverečku a uvnitř kolečko, to je obrázek sušičky. A buď tam najdete přeškrtnutý čtvereček s kolečkem uprostřed, to znamená, že ta látka, ta tkanina není určená v sušení, nebo na sušení v sušičce, a nebo najdete čtvereček, kolečko ve čtverečku a uvnitř jeden puntík, jednu tečku, to znamená, že můžete sušit v sušičce, ale jenom na nízké teploty. A nebo najdete třetí symbol, který je podobný takovému knoflíku, takže čtvereček, uvnitř kolečko a dvě tečky vedle sebe připomínají opravdu knoflíček a to znamená, že to prádlo je vhodné pro sušení v sušičce i za těch vysokých teplot. No, pokud si pečlivě projdete štítky na vašem oblečení, tak zjistíte, že skoro žádné oblečení se nemůže dávat do sušičky. Výrobci se takhle chrání před tím, aby to prádlo bylo zničeno, čili můžete začít zkusit experimentovat, jestliže už to oblečení není novější a troufnete si ho tam dát, tak to vyzkoušejte. Ale vždycky platí pravidlo, pokud si nejste jistí, jestli můžete do sušičky a jestli se prádlo nic nestane, tak vždycky kratší, šetrnější program s co nejnižší teplotou ten v případě potřeby prádlu neublíží. Co tedy ale v žádném případě do sušičky nedávat? Tak nedávejte tam elastické prádlo, protože ono nemá zkrátka rádo vysokou teplotu. Vlákna se v teplotě, v té vysoké teplotě poškozujou a prádlo se může srazit nebo ztratit svůj tvar a pružnost. A pak také nedávejte věci z vlny, z hedvábí a z krajky, protože opět ku podivu nemají rádi vysokou teplotu. Pokud dáte vlněný svetr do sušičky nebo hedvábnou halenku, sušit při vysoké teplotě, z bubnu vytáhnete o poznání menší velikost oděvu. Pozor na to. Krajka se navíc může nejenom srazit, ale i potrhat. Co dál nepatří do sušičky, a to je oblečení s nažehlovacími obrázky, které se opět při těch vysokých teplotách nenávratně může poškodit. Nažehlovací obrázek může popraskat, potrhat se nebo skutečně se celý odloupne. A do sušičky nedávejte také prádlo, které obsahuje gumové části. A pozor, stejně tak nedávejte do sušičky boty, které mají lepenou podrážku. To totiž působením horkého vzduchu dokáže podrážku rozlepit, to lepidlo jako by nebylo. A také nepatří do sušičky oblečení s plastovými zipy, které se mohou zkroutit, a podprsenky z výplní, které se můžou deformovat a už vám to nebude dělat takové pěkné poprsy. Vyvarujte se v sušení zkrátka čehokoliv, co může na sobě obsahovat tyhle věci, a kromě toho pozor také na hořlaviny, například ručník, který je znečištěný lakem na vlasy. V sušičce by se neměly sušit také tkaniny se skleněnými vlákny, což jsou například záclony. Ty raději i hned po vyprání pověste na okna, nechejte volně doschnout. Tak, to už víme, co teda do sušičky nedáme, a pojďme na nějaké rady a tipy, které je dobré dodržovat, aby prádlo při sušení se nezničilo, aby nám vydrželo dlouho, kvalitní a tak dále. Správný postup, jak sušit prádlo v sušičce, začíná již při praní. Takže v žádném případě to nepřehánějte s pracím práškem, protože prací prostředek, který se v pračce nevymáchá z oblečení, se uvolňuje v sušičce při sušení a může pak na prádle zanechat podivné skvrny. A před sušením prádla samozřejmě ždímejte prádlo v pračce, ať není tolik mokré, aby to sušení v sušičce nebylo extra dlouhé. A já ovšem doporučuji vyhnout se těm nejvyšším otáčkám, protože pak máte prádlo šíleně skrčené a také to neprospívá kvalitě tkaniny. Myslím si, že 800 až 1000 otáček stačí, výrazně to neprodlužuje délku sušení v sušičce. A pak také dodržujte kapacitu sušičky. Pokud ji naplníte více, než je doporučováno, tak prádlo i po sušení zůstává vlhké. A chytré sušičky v
dnešní době už umí třeba své prádlo zvážit a určit přesnou dávku. A tak to platí zejména pro ty pradlenky, které mají sušičky bez těchto funkcí. Jdeme dál. Pozor také na všelijaké potisky a filtry, perličky a různé aplikace a ozdoby, které máme na oblečení. Takové tričko nebo prádlo otočte na ruby, dřív než ho vložíte do sušičky. Ideálně, když ho i perete na ruby. A pozor na zipy a knoflíky, ty zapněte, abyste je právě ochránili před nějakou deformací, abyste ochránili i ostatní oblečení v prádle a také samotný buben sušičky. Také doporučuji, mějte zapnuté zipy už při praní v pračce. Oblečení, které má plastové zipy, tak jak jsem říkala, že není vhodné do sušičky, tak ty tam dávejte pouze na tu nejnižší teplotu. Jinak on se zkrátka tím teplem zvlní a přestává fungovat to tak, jak po něm chceme. Sušení bot, to je kapitola sama o sobě. Ideálně, pokud máte sušičku se speciálním nástavcem nebo košem, který je určený právě na sušení bot. A pozor, jak už jsem říkala v úvodu, na vysokou teplotu, pokud máte lepenou podrážku, která by se právě mohla v sušičce rozlepit. A každopádně, pokud máte všelijaké tenisky, naběhání, do tělocvičny a tak dále, tak tam fakt doporučuji dodržet opravdu tu nízkou teplotu. Sama jsem se přesvědčila o tom, že i teniska se vám srazí, zúží a je fakticky nepoužitelná, pokud je sušíte v sušičce na plnou paru, plnou teplotu. Tak, jemné a spodní prádlo, takové to minimalistické, tanga a podobně, nebo podprsenky vložte před sušením do speciálních ochranných sáčků, také je ochrání před zničením. A chcete-li prádlo, které je čisté, jenom zbavit chlupu například od vašich domácích miláčků, anebo máte prádlo, které je třeba načichlé cigaretami nebo vůní z restaurace, tak stačí použít program, a říká se mu Refresh, a opět ho mají takové modernější sušičky, který prádlo jenom nafouká, vyfouká a nepoužívá k tomu tu vysokou teplotu. Takže ono vám ho tam párkrát prožene v tom bubnu, vyfouká z něj všechny ty nečistoty, ty chloupky od domácího mazlíčka a přitom vlastně není potřeba sušit, protože to prádlo je suché, vy jste ho nedávali předem do pračky. Ale nejdříve si zjistěte, zda takovou funkci vaše sušička má. Pozor na všechny možné zapalovače a zápalky, které by se mohly při procesu sušení vznítit, takže zkontrolujte kapsy. A pozor také na příliš objemné prádlo, jako jsou spací pytle, polštáře, přehozy. Tam také vždycky zkontrolujte, zda výrobce povoluje tyhle objemné kusy textilií sušit. A pokud s tím není problém, tak je výborná právě sušička na sušení těchto věcí, protože velmi rychle je vysuší, nehrozí nějaké zatuchnutí a podobně. Pokud máte třeba peřovou bundu, tak doporučuji použít textilní nebo plastové koule do sušičky, které, nebo třeba tenisáky, které prostě tím lítáním v sušičce perfektně protřepávají ten obal, to oblečení, tu bundu peřovou a to peří je krásně načehrané. Tak, pravidelně musíme se samozřejmě o sušičku starat, takže pravidelně čistěte filtry, odstraňujte takové ty, to chmíří, ty zbytky, které se nám zadržují v sušičce, žmolky a prach, tak aby ta sušička byla samozřejmě čistá. Tak, všeobecně platí, že do sušičky vkládáme stejný druh prádla, který společně pereme v rámci jedné várky. Tak se nám totiž zajistí to, že to prádlo bude i rovnoměrně vysušené, když tam máte stejnou nebo podobnou tkaninu váhově i materiálově. A pak je také důležité opravdu
používat ty programy, které vaše sušička umí, neoblíbit si jenom jeden univerzální, ale zkrátka přizpůsobovat to konkrétnímu typu tkaniny a materiálu. Čili pokud dáváte do sušičky džíny, tak zapnout program na ně, pokud je to povlečení, pokud jsou to ručníky, pokud chcete žehlit, tak samozřejmě zase nastavte speciální program. A co dál? O botech a o peřové bundě jsem mluvila. No a slíbený tip na závěr. A docela často čtu na internetu, že se nedoporučuje používat avíváž na prádlo v prání, pokud máte doma sušičku a chcete sušit prádlo v sušičce, tak se traduje, že avíváž právě zanáší ty filtry sušičky a tak dále a může dojít k tomu, že se nám ta sušička pokazí. A co vám chci říct je, a samozřejmě podívejte se vždycky do návodu k sušičce od vašeho výrobce a pokud tam není vyloženě napsáno, že se avíváž nedoporučuje, tak respektujeme to doporučení výrobce, ale chci vám říct, že není avíváž jako avíváž a že existují na trhu kvalitní avíváže, které nádherně prádlo provoní a přitom se jich nemusí lít do té pračky hodně, velké množství, které by právě potom zůstalo nevymácháno na prádle a dostalo by se tak do sušičky a do těch filtrů. Konkrétně si myslím, že perfektní je na to Eurona. Ta avíváž je opravdu velmi koncentrovaná. Když bych vám to měla ukázat na prací dávce, tak když perete v Euroně, tak prosím pěkně dávkujeme avíváže jenom tady po tu spodní rysku, čili 18 ml na plnou pračku. Stačí fakt tohle malé množství. Já to schválně odměřím, ať máte přesnou představu, kolik je 18 ml. Je to asi jenom taková malinká dávka a to prádlo nádherně voní a nádherně ho změkší, je to jako kondicionér a tohle množství v žádném případě v sušičce nepoznáte a nezanese vám to žádným způsobem váš filtr a nezničí vaši sušičku. Je třeba opravdu vybírat kvalitní avíváže, které s tímhle si poradí. A jak jsem říkala v úvodu, já mám sušičku 15 let a nepoznala nic jiného než Euronu a nikdy nebyla pokažená. A u avíváže z Eurony máte ještě jednu další jistotu, že i po vysušení v sušičce vám to prádlo bude nádherně vonět. Ode mě je to dneska vše, já se těším zase za týden, mějte se báječně a ahoj.